Zdravím všechny kompanony, mé jméno je Felát a já vás vítám při sledování tohohle videa. Jelikož jsem při své inteligenci jaksi vydedukoval, že vy, co mě sledujete, tak žijete, což by se asi dalo předpokládat, a každý z nás zajisté prožívá ty samé věci pořád znovu a znovu, tak při své kreativitě mě nenapadlo nic jiného, než to sepsat a natočit na to video, kterým ztratíte pravděpodobně 6 minut života. A to se vyplatí. Jdeme na to! Myslím, že s těmihle věcmi už jste se aspoň jednou setkali. Jsou vám důvěrně známí, tak vlastně ani nevím, proč o tom točím video. Takže první pravidlo zní: člověk jaksi nemusí být zas takový poetik, ale jakmile za jakýkoliv nápis hodí obrázek galaxie, ona myšlenka, ať už je jakákoliv, nabude ohromných rozměrů a nekonečné, neskutečné poetičnosti. Člověk nemusí vypadat nějak extra hezky, ale když tak chcete vypadat aspoň před kamarádama na Facebooku, tak se rozhodně nefoťte normálně. Základem toho, abyste byli aspoň o 80% hezčí, je to, aby si člověk při focení nevyfotil celou hlavu, ale při nejlepším jenom půlku. A tím, že půlka vás nepůjde vidět, tak budete o polovinu hezčí. Co to máš za mobil? Věc, kterou nás Bůh trestá docela často. Hubené holky si myslí, že jsou tlustý, tlustý holky si myslí, že jsou obézní, no a to nejlepší nakonec, obézní holky si myslí, že můžou nosit legíny. Pokud jste smutní, nic na smutek nepomůže líp než zmrzlina. Co se týká filmů, tak vždy, když si někdo něco kupuje, musí z jeho nákupu trčet nějaká zelenina nebo při nejlepším bageta. No tak mám bagetu a je to jenom rohlík s izolepou. Ten, kdo umí mnoho, dost o sobě pochybuje. Ten, kdo neumí skoro nic, dělá největší machry, což mě fakt jakože vždy tady pro každého z nás existuje místo, kam se velmi rádi vracíme. Vždy je tu nějaká osoba, kterou doopravdy milujete. Když někdo vás pozdraví a dále pokračuje frází jak se máš? Čau, jak se máš, tě tak rád? Tak je to pro vás jaksi signál, že toho člověka to vlastně ani nezajímá, ale něco po vás chce. Tím pádem neodpovídejte a rovnou se zeptejte, co vlastně ten dotyčný chce. Co po mně, sakra, chceš? Existuje spoustu lidí v umělecké sféře, kterým jaksi nevěnujeme tolik pozornosti, mnozí z nás je vlastně ani neznají, ale jakmile umřou, tak jsou to pro nás ti nejlepší lidé, vzor, a hned na Facebook musíme psát, jak vlastně byli úžasní a že je nám líto, že umřeli. On umřel Arnošt Brzlíček, ten slavný bublifukář, teď byl mojí inspirací. Když v 5 letech pojedete na koloběžce, zrazí vás auto, vy přes něj následně přiletíte a spadnete na hlavu, stane se z vás nebo youtuber, po případě obojí. Pokud kouříte cigarety na veřejnosti, udělá vás to o 20 až 30% drsnějšími. Za všechno, co se děje v dnešním světě, můžou Illumináti. Nejvíc sexy, ale opravdu sexy fotek vzniká na party. Že, Majdo? Pokud jste opravdu tak staromódní, že vás baví jíst jídlo jenom proto, abyste přežili, tak vás musím zklamat, protože v dnešní době to tak asi není. Jídlo v dnešních dobách není základní lidská potřeba, ale předmět na focení na Instagram. Prosím vás, kde jsou příbory? A vy to chcete jíst? Když zvednete mobil a máte tam asi 30 zmeškaných hovorů od táty. Cože? Ty jsi mi volal tati? Jo, neboj, nezapomněl jsem na to. V pohodě. Je to naprosto v klidu. Ovšem, když jej zvednete a jsou tam 2 zmeškaný hovory od mámy, nechtějte hovor od mámy. Sakra, rychle utíkejte. Můžou vycházet jakékoliv hry, úžasnou hratelností, grafikou, ale je tu hra, kterou nikdy nikdo nepřekoná. Snake. Když jsi právě u Facebooku, nikdo se o tebe nezajímá, nikdo ti nepíše, 2 hodiny tady sedím a nikdo mi nenapíše, jdu radši vyvenčit rybičky. Ale jakmile odejdeš, všetci se po tobě zhání. Věc, která mě docela štve. Tohle pravidlo zní, že nemůžete začít jíst, dokud nezačne film. Zapnu si třeba nějaký film online, sednu si k tomu a jak čekám 5 minut, než se to načte, abych mohl začít jíst, protože
se mi nechce koukat na film a nic u toho nejíst. Hej, to je prostě... Můžete být ta nejspořádanější rodinka. A jaký jste měli den všichni? Úžasný. Ale vždy tu existuje věc, která dokáže rozhádat absolutně všechny. To ďábelské dílo se jmenuje Monopoly. Říkám, že nepodvádíš! Tohle byla moje figurka. Tě nepodvádí, protože ty jsi měl malovat a ne kapatovinu. Ale my hrajeme Monopoly, ne aktivity. Když ti volá máma, je absolutně jedno, kolik ti je. Vždy tvoji kamarádi musí sakra držet klapačku. No ale ono to vždycky končí stejně. To ticho, voláme mama. Ano, mami? Nebo... Chytni to cigáro. Ticho, vždyť je nám 20. A pak jsou tu největší lži holek. A ty si jako... Já vůbec nejsem naštvaná, nejsem vůbec. Ani náhodou nejsem naštvaná. No a kluku. Asi 20 cm. Špatná známka, kterou člověk dostane na vysvědčení, mu může být absolutně jedno. Takže Štěpán na vysvědčení za 3. Cože, teď tam mám 2,5, to by mohlo být ještě za 2. Pokud má od vyučujícího přislíbené plus do dalšího pololetí. No, sice máš teďka 3, ale do příštího pololetí ti můžu dát plusko. Je to věc, kterou známe asi skoro všichni. Jakmile chcete udělat něco v domě, co se rodičům nezamlouvá. Hej, prosím tě, ty slony dovez s dárkovým balením přímo sem, jo? Ohradí se větou. Jako tohle myslíš vážně? Vždyť je to můj dům. No ale pokud je jak se uklid a vy se vymluvíte na to, že je to jejich dům. Ale mohl bys si taky něco dělat? Je to i tvůj dům. Domovem můžeš nazývat to místo, kde se ti Wi-Fi připojí automaticky. Zapomeňte na překrásná místa, kde provádíte své největší životní rozhodnutí. Páč nejvíc životních rozhodnutí každý z nás provádí asi ve sprše. Spousta lidí má na apríla radost, kolik vyjde nových her, co všechno vědci objevili, co je všechno novýho. No a pak se člověk dozví, že apríl, což je fakt ten nejlepší pocit. A nejvíc k naštvání je tahle věc. Feli, víš jak, znáš to? Ale kašle na to. A závěrem tyhle životní fakta bych uzavřel moudrem. Život je jako bomboniéra. Plus tím lidem, jak si nevydrží moc dlouho. A protože jsem dost línej na to, abych vymyslel dlouhý, epický povídání a abych uzavřel tohle video, tak prostě zdar.